Dříve než začneme hrát Harlekína, tak jsem vás chtěla seznámit s informací, že v letošním roce by se dožil 100 let narození. A bohužel není s námi, ale je s námi paní Celvová, manželka pana Celvy, kterou bych ráda tady uvítala. A nebýt jí, tak by tento kvartet nebyl, protože jsme nemohli se na vůbec nikde noty. A nebýt Tristana, tak by nebyl, protože by ho nikdo neopsal. Takže děkujeme paní Celbové a Tristanovi.